Pošta je připravená na zvýšené množství zásilek. Samozřejmě to vidíte i na poštách, kde je dvojnásobné množství klientů než běžně. Především se zvyšují počty zásilek na dodání, balíkových zásilek, případně obchodních balíků a i co se týká internetového obchodu, kde vlastně si klienti objednávají přes internet zásilky a pošta je dodává. Někdy klienti musí mít větší trpělivost tím, že ta čekací doba třeba je vyšší než normálně. Dá se předpokládat, nebo ze zkušenosti, že máme tak v současné době dvojnásobné množství balíků na dodání a i jako dvojnásobné množství klientů na podání. V současné době máme i několik brigádníků, aby nám vypomohli, ale jsou to brigádníci neprofesionálové, to znamená, využíváme je na ty činnosti, které nevykonává běžný pracovní pošty. Běžně se denně na poště odbaví 3000 klientů v těchto špičkových dnech. Je to přes 5000, 5800 dokonce v jeden den byl, takže vlastně to se projeví potom i na té čekací době. Nečekala jsem dlouho, asi 10 minut teda jenom. Je to únosný, ale viděla jsem, vedle byla paní, která tam už čeká asi čtvrt hodinu a měla číslo kolem 400, což teda na monitoru bylo u nějaké dvoustovky, takže asi 25 minut. Já si myslím, před vánočním časem je to zcela únosné. Ano, vzala jsem si lístek, jdu si obstarat něco jiného a pak se vrátím. Tak jsme si povídali, takže to byla chvilička. About 20-25 minutes. Čekala jsem asi 20-25 minut. Je to dost dlouho, ale bylo to hlavně proto, že jsem tu byla poprvé, takže jsem neznala ten systém. Tím se to ještě protáhlo. Ale já to chápu, jsou Vánoce a je normální, že si hodně lidí nechá poslat poštou dárky. Getting annoyed, but okay, it's Christmas, so it's normal that many people send presents, so